Já jsem říkal po naší levé straně, bude tady takhle stát Vojta. Můžete si u něho koupit tady tohle tričko. O našem klipu Scooby, ty coin, nebo další tričko, nebo strouhátka, voňavky a takové další věci. Já bych rád představil člověka, který je pro nás velice důležitý a jezdí s náma úplně všude. Sedí tamhle v tom bílém stanu, jmenuje se Kuba Holeš, je to náš zvukař. Na bicí hraje Pavel Pilch. A na baskytaru Honza Činčala. Přichází poslední písnička, ostatní písenka. Taková koupelnová písnička. Bathroom Song. Díky moc, že jste si nás poslechli, mějte se krásně a doufám, že se ještě uvidíme.
Dobrá noc, krásný večer, mějte se hezky, čau, když se zdraví. Byli jste super. Byli jste super, díky moc.